Prosím. Dobrý den, prosím vás, volám správně, Kvalita? Ano, u telefonu, dobrý den. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, kaj můžu podat jako stížnost na ty ledovky? Můžete takhle ústně, klidně můžete, já si budu psát, co se stalo. No prosím vás, já tu stojím, prostě vůbec to nejde, to tam nemůžete dávat jako více té směsi? Počkejte, a odkud voláte? No z dálnice. A jaké směsi? Já teď asi nerozumím úplně. No já jsem teďka na D5, pane, to klouže jak svině a do těch ledovek, čemu tam nedáváte více té soli nebo aspoň toho štěrka? To vůbec nejede. Ježíšmarja, já jsem z Nestlé. No pane, ale teď já volám. No do Nestlé, já myslel, že máte stížnost na nějaký výrobek, na nějakou čokoládu, nebo tak. Ježišmarja, tu jsou ledovky jak svině, tak čemu do toho nedáváte aspoň trochu té polské soli, aby to tak neklouzalo? No robíte ty ledovky, no ní? Halo? No, jsem tady, no. No, tak a to mám jako vozit sebou řetězy, aj? Ty se mě děláte legraci. No pane, to není legrace. Já už tu stojím 2 hodiny v koloně, kurde, na Plzeňské a vůbec to nejde. Ledovky a všude ledovky, kurde. A sypači nikde. A jak vám můžu pomoct? No, že do toho, co si přisypete, ne? Zavolejte, kurde, do továrny a ať tam dají kusek toho štěrka nebo té soli. Pak to nebude tak klouzat a řidiči nebudou naštvaní. No, tak dobře, tak jo. Jo, a řekněte čestné pionýrské. A ještě já jsem vaše jméno přeslech, můžete mi říct jméno? No, řidič Ruda. No tak já to vyřídím v tom výrobním závodě, jo? Dobře, děkuju moc krát a nashledanou. Nashledanou. Nevíte o někom, kdo by mě otáhl? Halo? Frekvence 1.